Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Milí radci, já vás tady vítám. Doufám, že jste se už naladili na svoje srdce, na své vztahy, a podíváme se na to, co pro vás ty karty mají za informace. Přidám kartu z andělů hvězdného Avalonu. Jednu kartu jak nahoře, tak dole. A jedno hvězdné poselství. No. Tak co vy sami o sobě? No, celku paráda. Je vidět, že prožíváte radost, jste zaměření na zdroje potěšení a rozhodně teď nehledáte žádné chyby, ať už na sobě nebo na druhých. Zkrátka jste zaměřeni na ten požitek. A řekněme, je to takové malé kolo štěstí, které vy roztáčíte právě svojí radostí, svým nadšením, svoji dětskou duší. A ten druhý, tady je jako takové to naštvané dítě vedle vás, které si říká, co chce, co si myslí, jak to má, a dokáže vás trošičku touhletou energií jako rozhodit, ale ne na dlouho. Řekněme, že tady je určitá žárlivost na to, že se dokážete tak radovat. Nicméně ten druhý je tady i zaměřený jako na ty praktické věci, řekněme, i co se týká toho praktického života. A mně přijde, že to ale není jako v nějaké těžké energii, že to je čistě jenom takový komentář k tomu, jak vy se radujete, k tomu, jak vy prožíváte ten svůj svět. Toho druhého voláte tím,
jak si nedokážete poradit s nějakými věcmi. Jo? Dokážu si představit pod touto kartou, že ležíte večer vedle sebe v posteli a vy se točíte jako vrtule a přemýšlíte nad tisíci věcmi. Jako kdyby po tom dlouhém dni na vás dolehl ten tlak nebo ta odpovědnost a vy vlastně ho přizýváte k řešení těch věcí. Co znamená, jak to mám udělat a co s tím a co si myslíš a stihnu to a dokážu to. A tahle ta energie ho vlastně jakoby vcucává do toho vašeho světa. On, ten druhý, tady má, jako řekněme, jasno, volá vás tedy svou rozhodností, svou ochotou do věcí vstoupit, zapojit se. A stejně tak, když jsem říkal, že tady ležíte vedle sebe spolu v posteli, tak vás dokáže vášnivě pomilovat, abyste zapomněli na tyhle ty věci, aby vám vyčistil hlavu, takzvaně. Nicméně, on vás vlastně i silně přitahuje fyzicky jako to druhé pohlaví. Jako když v případě, že jste žena, tak jako ten muž, to jeho fyzické tělo vás úplně jako nasává jako vysavač. A co přinášíte vy do toho vztahu, je taková dynamika, pohyb kupředu, výletování, rozhodování v praktických záležitostech dne, odvaha cestovat, stěhovat se, jaká flexibilita mi tam chodí. A vlastně přinášíte i nějaké zisky z pole práce do domu. Ten druhý přináší, a je to tady pro něj celku charakteristické, tu energii rozhodování. Jako já rozhoduji, já dělám tu volbu, která je těžká. Takže v těch zásadnějších věcech tady je jako ten pilíř, o který se můžete opřít. Jo. Odháníte ho svoji spokojeností, což mě ladí tady s tím, čím ho vy přitahujete. To znamená, v momentě, kdy vy víte všechno nejlíp, kdy do všeho vidíte, kdy cítíte, kdy máte jasno, no tak to prostě je pro něj jako takový to mravkolevý hnízdo, do kterého se sypou ty broučci po tom jemném písku. Z toho se snažíme pomocí uniknout. A on vás odhání tím, když toho má jako moc, když cítíte, že toho má moc, že to na něj padá, že už neví, tak vlastně vy v tom vidíte jeho bezradnost. Což není nepřijde mi to tak úplně fér, abych pravdu řekl, že na to, kolik jako rozhodnutí udělá, jakým způsobem vám pomáhá, tak vy najednou, když on má nějakou slabou chvilku, tak prostě to je jako, že dáváte od něj ruce pryč, tak mi to přijde trošku jako nefér. Vám nesejde na tom, co se zakončí. Proto se vám možná dělají lehce ty změny a možná, že vám je jedno, když se někam přestěhujete, takže vám nezáleží na tom, jak ty věci vyplynou, jak se zakončí sami o sobě. Nesejde vám na tom finálním výsledku. Konec konců si dokážu pod touto kartou představit i to, že vám je jedno, jestli se ten dům dostaví nebo nedostaví, jestli budete bydlet ve spodním patře a druhý bude rozdělaný, nebo jestli nesejde vám na tom dotahování těch věcí do konce, i když by to mělo být vlastně nějakým způsobem přirozené. A té druhé straně nepřijde zase důležité, kolik financí se na co dá. Když si to ty finance zaslouží, tak prostě tomu ty finance dám. A tady může vznikat potom ten rozpor, jo? Že kdy vám třeba už nesejde na tom dostavět něco a ten druhej prostě řekne, na tom nezáleží, jako kolik peněz to ještě bude stát, prostě to dostavíme do konce. Já to tady vztahuji na ten dům, protože na něm se to dále chce vysvětlit, ale může to být cokoliv jiného. Na druhou stranu, ta energie mi přijde v celku sympatická. A protože je v ní i ochota třeba mít povolenější kšandy ve stavu. Jakože já budu doma a ten druhý si někam odcestuje a já trpělivě počkám, aspoň si od sebe odpočinem. A přijde mi tam i, tak počkáme, jak to bude, když se to teď nemusí honem vyřešit.
A konec konců mi ale přijde i, že to do sebe zapadá jako skládačka, že vlastně ve výsledku tyhle ty dvě energie, když se potkají, tak vlastně vyplodí nějaké věci a všechno má ten svůj čas, takže i když tadyhle je trošičku stresu s tím, jak vy to máte lážo plážo, tak ve výsledku mi to přijde v celku fajn. A uprostřed srdce máme nejagáše, kde máme informaci, abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení a vykopej ho i z kořeny. Teprve pak rozjímej, pravda se ti ozřejmí, sama nezastřená lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. A ten správný čas je tady hodně cítit, mimochodem, hodně. Jakože všechno má svůj správný čas. A pravda je, že vy máte nějaké růžové brýle. Ty růžové brýle máte proto ne, abyste viděli okolní svět růžověji, ale ten svůj svět růžověji, možná proto vám nevadí, když není dostavené to druhé patro. No a když se podíváme na nějaké duchovní zákonitosti, které tady platí, tak tady je určitá chybějící vize, kterou vám ze zhora berou, abyste se víc trošičku snažili v tom hledání těch vizí, přízraky. To je ta energie nedostaveného domu. Prázdno vzniká, tak se uvidí a v tom prázdnu může něco přijít. A setkání, to je právě ta společná energie. Takže mně přijde, že vlastně tím nelpěním na výsledku vy tvoříte prázdno, které se jako spojuje s energií toho partnera. Takže vzniká jakási dohoda a odhaluje se to, co je vlastně ve skutečnosti potřeba. Mně nepřijde, že byste byli líní, mně nepřijde, že byste pak nepřiložili ruku k dílu, ale vlastně tím, že tady se nesnažíte o nějaké velké vize, protože vám je to vlastně i z hůry vzato, tak se vlastně tvoří energie přirozeného prázdna, kterou oba vlastně zaplňujete nějakou univerzálnější pravdou, univerzálnější láskou, univerzálnější vizí. No a jako takový krok, u vás mi chodí vyloženě krok, to je zajímavé. Představ si, že nosíš roucho, můžeš ho namalovat. Zajímavé mi to přijde tady ve spojitosti s touto kartou, protože tady na té jediné kartě pan Rolíček má ten svůj oblek víc jako roucho, víc jako takovou ochranu. Konec konců, když bychom vykládali na mezinárodní vztahy, může to představovat někoho z cizí krajiny. Já nevím, ze Saudské Arábie třeba někoho muže v nějakém rouchu. Nicméně tato karta vlastně říká, vytvoř si pro sebe energetickou ochranu. Proto máš namalovat to roucho a v duchu ho na sebe oblékat, aby se vlastně trošičku proměnila vaše osobní energie. Je to jako, když byste si, já nevím, vytvořili kouli, třeba delfíní energie a tu pak nad sebe vyhodili a ona se rozprskla a vytvořila kolem vás třeba právě tuhle tu energii hravosti, radosti a zároveň té duchovní ochrany. Tak jo, takhle to nechám a budu se těšit příště. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.